Ahoj lidi, tady je Erol, vítám vás u další partičky Hearthstoneu, na kterou se určitě strašně těšíte, protože podle odezvy na League of Explorers jste velice rádi, že se Hearthstone vrátil, tak já se mu pokusím věnovat trošku víc, pokud samozřejmě budete mít zájem. Jestli máte zájem, dejte mi vědět, nejlíp v komentářích nebo tak, nebo pomocí tlačítka like. A dneska tady jsme ale kvůli Tavern Brawlu, že? A co to máme? Jo. Kapitán Blackheart Treasure, takže poklad kapitána Blackhearta. A nebo Černého srdce, jak chcete. A for everyone but for you. Každé kolo otevřeme truhlu se třema náhodnýma kartama a vybereme si jednu. Takže to je taková jako napodobenina toho. Discover, který se objevil teďka v novém adventuru. Já si vezmu Prísta, protože tam mám za něj nějaký zasty, daily questy, takže by se mi hodně hodilo za něj vyhrát. Hmm. Tak, už to máme. Where the opponent? Pro změnu. Uther. Jo. Tak tohle jsou ty náhodné karty, jo. Aha. Už to chápu, no. Takže jsou sami piráti. Doufám, že aspoň ty náhodné karty budou za něco stát. Samozřejmě je logický, že si někdo vezme toho. I když nevím, jestli to jsou klasové karty. Nebo jsou to úplně náhodné karty. Takže jsou to... klasové. Shadow Madness, tyjo, to je zrovna blbý na 2-3. To je, vezmeme toho Shadow Boxera. A hned ho tam vrazíme, tak. Doufám, že nemá nějakou zbraň. Já teďka nevím, já za Prista nějak extra nehraju. Takže nevím, jestli dává ten jeden damage, i když se vyhiluju na prázdno. Tak, teďka vyzkoušíme to epické kombo. Mind Vision, Shrinkmeister. No, kdybych předtím vzal Shadow Madness, tak Shrinkmeister by byla jasná volba, ale já si myslím, že i tak je jasná volba. Musíme ho sejmout, pojď. Nice. Tak, přesně tohle jsem plánoval. Tak, teď by to chtělo něco zatřít, co? A jako je to velice zajímavý koncept, ale zdá se mi, že to jako docela dost zdržuje tu hru. No, friendly mech, kdo ví, jestli bude. Takže to bych mohl nabuffovat. A zbavit se písky prám. A zahrajeme Shrinkmeistera. Nemám potřebu nic shrinkovat. Raději budu mít něco na bordu. To se vždycky hodí. A ještě jednoho, ne? No jednu. Micro Machine. Power Shield. To se přesně hodí. Když ty tady asi nemá moc smysl tahat karty, ale kvůli těm heltům navíc se to jako rozhodně hodí. 3-4 je lepší než 3-2.
Zvlášť, když ty oproti sobě budeme mít dva trojky, tak je můžu úplně krásně kosit a pak se zase vyhýlovat doplna. Elitorem Chieftain, to už jsem neviděl, ani nepamatuju. I'm Murloc, to je dobré. Vidíme, co ještě dostaneme. Shadowward Pain, kdyby to bylo Shadowward Death, tak to bude určitě větší zábavička. Twilight Velpa je nám na nic, žádného dragona mít nebudem, ale uvažuji, že bych vezmem Enhanca. Udělám hromadu murloků a pak pak je tyho potuníme. Let's get physical. Tak, chtěl by to nějak nabafovat, ale jaksi zbraň se nám pořád do ruky nedostala. Jim mohl dát ještě jednoho piráta, pak Enhanca. To je špatný. To nám to moc nepřežilo. Tak, co dostaneme? Dark Cultist. Já bych si vzal obojích, kdyby to šlo. Silvermoon, tím. Vezmem Guardiana. Teďka máme hlavní cíl zaplnit board, aby se nám ten Enhanco Mechano vyplatil. A doufat, že na to Silvermoon Guardiana potom nedostaneme Divine Shield. No, až o něj přijde, tak klidně dostat můžem, že jo? Uther prožívá velké životní dilema. Dragon Concert, wow. Ten má nějaký lepší ty karty. ignore. Jo, jsi s tím jistý? OK. Tak. Já vezmu to Ogre Bruta, čistě proto, aby mi vycházela krásně mana. Tak, to je dobrý. A co s tím? Se zbavíme tady toho. Jo. Jeden health je v tomhle případě úplně stejný jako tři. Pokud teda nemá consecration, pak, pak to bude hodně smutná záležitost. A máme tři tontující piráty. Wow. I tak ten chlapec to jede hodně dobře, no. Jo, kdybych tak dostal ten Shadow Madness. Shadow Madness. Asi nejlepší. The battle. To battle. Tebe se taky zbavíme. Tebe se zbavím, abych zvýšil šance tady, že to Ogre trefí. Což trefil, což je správný. A co teďka? Murloc? Já rozjedem Murloky. Tak, bez vám. To je 5 maximum, ne? Jo, dobrý, super. Takže máme hromadu Murloků. Doufám, že nemá Consecration. To by mě nepotěšilo. A já musím najít teďka způsob, jak je nabafovat. Come forth, power.
taková... Hej, ty si děláte srandu, ne? Kde to bere? Draka nemám. Mind Blast. To je jedno horší jak druhý. Hrát 3-3 za 4 many. Protože na zbraň asi nemám šanci. Stringent. To je dobrý tak na likvidování těch. Nebo vzít jej toho a doufat, že dostaneme nějakýho draka. Tak jo, jak to teď vyřešíme? Co tam je? To tam je Avenge, že jo? Ne. Eye for an eye? Ne. Jo, tak tam bude competitive spirit, ne? Počkej, tak ještě tebe. Ne? Wow. To si děláte srandu. Hej, nad tím jsem vůbec nepřemýšlel. Ty. Protože on samozřejmě nikdo rozumnej by to nehrál. Ale tyjo, tady jaksi nemá člověk moc na výběr a hraje tyjo, to, co mám. A vážně to hrozně zdržuje. To vybírání karet. To je nekonečný. Tak. Další Shadow Madness. Asi jo, že? A... To battle. A víc toho asi nezmůžu, no. Tady to je úplně zbytečný. Jo. No. Tady jako jak nemáte nějaký pořádný karty, který byste zahráli, tak to je celkem zbytečný, no. Ten si ještě nabuffoval Hero Poweru, takže to je... Hej, ty, on má samý legendárky a já mám úplný prd. Jo, Master Jouster. No, Fold Steel, ty, to, to víte, že jo. Ale to bude v každém případě remíza, že jo, takže to je úplně jedno. Ah, jo, to je marný tohle, to je marný boj. Počkej, co on měl? Co měl Kenena, měl toho, Bulvara, měl Justicar, měl, co měl ještě ty, nevím. Minimálně třetí legendárka už to je. Tak jo, pojď face. Nedělej si starosti. Dal bych mu well played, ale on na tom nemá absolutně tu nejmenší zásluhu. Tady prostě dneska hrála jenom náhoda. Tak. A já teda... To je asi vezmu Rouga. Ne. Protože ten jediný má jako 100% jistotu. Že může mít weapon. Takže. Tak. Ne, tentokrát Malfurion, ne? Tak, dostaneme zase hromadu pirátek. Který mi jsou úplně na nic. Teď záleží na tom, jak se rozmyslím. Jestli v druhém kole pojedu nože, abych potom mohl házet lepší pirátky. Nebo to Cold Blood.
Tady vezmeme si to Stormwinda. Tady ty jsou taky pěkný. Všichni mají takový pěkný cardbacky. X marks the spot. A já si vezmu asi beneath the grounds. Přivedíme tam pirátkům. Musíme držet tempo trošku. Pak dáme beneath the grounds. A pak dáme nože pirátků. Nebo gang up, no, že bychom si nabrali víc pirátek. To je ten zombičau, by nemusel být špatný. Vezmem zombičaua. Zahrajem zombičaua. Zahrajem nože. A zabijeme pirátku. Tak. Teď si ty nože musím pokud možno udržet. A v příštím kole můžu zahrát dvě pirátky, 3-3. A zabij tady tu. Jo, on to. Povrou, ale pořád máme zombičava, jo, který může dorazit. Vidíme, co dostaneme. Fin of Knives. Dark Iron Skulker. Já bych zase vzal obě, to by šlo krásně nakombovat. No. Vezmu radši asi to, nebo Van Cleefa, vezme Van Cleefa. Aby se neřeklo. Takže šup. X marks the spot. A zabijeme. Počkat, v čem je háček? Jo, tohle jsou v obyčejní piráti. Aha. On tam nemá nápis. On je to fakt pirát jenom. Ej tyjo, tak tohle mě teda dostalo, no. To bylo fakt pěkný. Combo gain plus 3 attack. Trade Prince Gullivix. No, tak žádný spely moc mít nebude. Takže je to asi na prd. A my dáme beneath the grounds. A ano, že. A budem face. Protože neexistuje žádná alternativa, která by byla pro nás výhodná. Tak, jako sedmý kolo je jistý, šestý kolo je dost nejistý. Nevím, co dostanu. Jako Van Cleef teda zatím nevypadá, že by byl nějaký extra. Tak, zombičou to mám za sebou, chudák. Shady Dealer. OK. Slim Shady. A to znamená, že musíme nejdřív toto. Jo. A teďka otázka je, jestli zahrát nebo nezahrát Van Cleefa. Já se obávám, že větší už nebude, no ale tak. Necháme si ho na horší časy. Nebo ne, jo, já už ho zahraju. Protože fakt si myslím, že lepší už to nebude. 4-4. Je slušný, za 3 many, proč ne? Ale fakt to zdržuju úplně nehorázně. Už mě to pomalu přestává bavit. A.
tam máš? Force of Nature, OK. Takže to vyčistí. Komplet. A Stormwind je teďka úplně zbytečný. Další Beneath the Crowns. Autobarber. Jenom, že bych nakomboval pandu. Jo, vezmem a nakombujem pandu. Sword in the shadows. 6-7 za 5 many není vůbec špatným. Jo. A možná to přebije i to, že jsem dal autobarbera jenom na tu, na nůž s jednou durabilitou. Ale já myslím, že to nějak přežiju. Teďka by mohli ještě přijít ti jiném, konečně. Nerubiáni. Už na ně čekám. Ale vzhledem k tomu, že tady jako se ty deky nějak moc netahají, tak je to asi úplně zbytečný, že? To, je, tak, to mi taky nedošlo. On tady něčím zaměřoval, paníka. Uf, wow. OK. Vanish. Radši spektrálám. A to je 7-4, jo, dobrý. Tak, to jsme se zbavili. Jo, to je strašně blbý. No, 29 karet, jo. Jaká je pravděpodobnost, že někdy vytáhneme to ambush? To bych ho musel dělat nějak... Sneasel Shredder, tě. Gang up, no. Můžu nagang upovat, ale nikdy nevytáhnu. Tak vezmem Blinktrona. For fun. For fun Blinktron. Otázka je... Jestli to bude stát za to? Wow. Tak to za to moc nestálo. Ale tak. Třeba budu mít štěstí a dostanu se s tím přes tont nějaký. Předpokládám, že do pandy útočit nebude. S těma svýma hltama, kolik má tu 12, to není moc. To není moc. On nemá žádný slušný, no jo, vlastně toho Blinktrona může zabít. Ale jinak... by měl samozřejmě zabít pandu a Stormwinda, že jo, aby to za něco stálo. Jakže se jmenuje panda? Shadow Pan. Pan Shadow Rider. No. Wow. That skill. That skill. A Beneath the Ground zase, jo. Takže. Tak vezmeme asi tu Oga. A... já teďka musím co? Tak jsem se netrafil. OK. Tak to je dobrý, to je... a jediná možnost, jak přežít, je... žádná. Prohráli jsme. Tak jo. Tak jo, takže... zase to stálo za prd. No já už nemám vůbec náladu to hrát, protože to je prostě takovej zběsilej chaos a žádný tyjo, skill a vůbec nic a tak vůbec, takže to bude pro dnešek všechno, vy se mějte krásně a uvidíme se zase kdy příště, ahoj!